Promrzlé nosy, studené prsty objímající kelímek se svařeným vínem nebo horkým čajem. To jsou neklamná znamení, že nastal čas zimních tradic, které jsou neodmyslitelně spjaté s Vánoci. Jednu takovou mají také v Bulharech. Rozsvěcování a zpívání u vánočního stromu pořádá národopisný soubor Hrozének společně s mužským sborem. Kulturního domu, kde se předvánoční akce odehrává, se stejně jako každý rok sešel hojný počet návštěvníků. Bylo tu pro ně nachystané svařené víno a horký čaj a samozřejmě také vánoční koledy v podání místních hudebních souborů. Děti si připravili samozřejmě takové ty tradiční české koledy, které každý zná, aby si je s námi mohli zaspívat. Bylo tam třeba Štědrý večer nastál, nebo slyšeli jsme v Betlémě, jak si krásné jezulátko a podobně. A nakonec byla to Vánoce, Vánoce přicházejí, která už je taková modernější právě proto, aby si to mohli s námi všichni zaspívat. Jak jste řekl, tahle akce už je tradiční, jak jste spokojeni s účastí a jaké máte na ní ohlasy? No tak myslím si, že je to každý rok lepší a lepší. A ty ohlasy si myslím, že jsou. Takže lidi jsou spokojení? Já si myslím, že ano. Je tady svařáček, čajíček pro děti, takže každý rok je to stejné. Od roku 2017 vede národopisný soubor Hrozének Denisa Homolová. Ten se skládá z dětského souboru, ženského pěveckého sboru a z dětské cymbálové muziky. Hej, hej, koleda, paní modra pojď dolů. Hej, hej, koleda, já tu radši pobudu. Hej, hej, koleda, máš velké zubiska. Hej, hej, koleda, na návrstě kůžiska. Hej, hej, koleda. To zase nová věc pro mě, ale myslím si, že naprosto úžasné. Spoustu nového poznání, spoustu nových věcí. Samozřejmě si občas i zaspívám, což dřív jsem třeba tu možnost neměla. A na co se můžeme ještě těšit? No tak letos ještě bude 25. prosince bude zpívání v kostele, kde budou zpívat mužáci a přijdou tam nás podpořit i děti.